Ne, nechci ani čaj, ani kávu. Chci si s tebou promluvit. Promiň, mami, ale nemůžu a ani nechci vyprávět vše, co se děje. Chápeš? Ignacio! Chceš čaj nebo kávu? Ne, nechci čaj ani kávu. Chci, abys mi řekla, kde jsi strávila noc. Mimo dům, mami. Mimo dům. Promiň, ale musím uklidit pokoj. Kvůli tobě jsem nechala manžela. Ale nelituju toho, byl zlý. Řekni mi, co chceš. Ale vážně, máš pravdu. Byl jsem zbabilý. Nemohl jsem nechat Corinu samotnou. Byla těhotná. Já ti vůbec nic nevyčítám. Corina zemřela. A já cítil vinu. Nikdy jsem to nezvládnul. Díky tobě jsem bohatá žena. Když si tehdy nepřijel na schůzku, chtěla jsem se původně vrátit. Odjela jsem do hlavního města, no a nyní mám butik a daří se mi. Vidíš, kam jsme se oba dostali. Proč jsi mi zavolal? Co chceš? Pomoc. Velkou pomoc, Rosario. Mám problémy. Jaký druh problémů? Dlužím spoustu peněz. Nehrál jsem, ale před pár měsíci jsem začal. A přišel jsem o peníze v pokru. Mohla by si mi pomoct. Adeli, to chceš, abych ti nakrájel rajčata? Ne, prosím tě, nic nekrájej, Davide. Nech je být, já si je nakrájím. Můžeš svému snoubenci říct, co ti je? Nic mi není, tvářím se, jako by se něco stalo. Ano, popravdě ano. Dovolíte, abych vás obsloužil? Mohl bych vidět, kvůli čemu tak záříte? Není nic krásnějšího než láska, Davide. Nevěříš? Tak, s dovolením. Počkejte chvíli, pane. Co pak, Adélo? Myslím, že byste měl něco vědět. Co bych měl vědět, Adélo? No, já nevím, jak to říct. Ale co? Chtěla jsem říct, že David a já jsme snoubenci. Tohle už pán ví, Adelito. Co tady děláš, ty nejsi v posteli? Co ti je, Chantal? Co děláš? Neblázni! Proč si mě nechceš vzít? Můžu ti dát peníze, ale chápeš, že mý právníci s tebou budou chtít uzavřít dohodu, ne já. O jakou dohodu jde? Můžu ti půjčit peníze, dostat tě z dluhu, ale budu společnicí tvé firmy. Nemůžu se rozhodnout sám, aniž bych to konzultoval s bratrem Rosario. Jsi obchodník, Francisco. A víš moc dobře, že ti nemůžu poskytnout peníze jen tak. Ano, to vím. Mám tě doprovodit do hotelu. Nebuď otrávený. Proč nechceš, aby mý právníci se dohodli s tvými? Podívej. Dám ti telefon na mého advokáta. A ty řekni tomu svému, aby byl diskrétní. Mm-hmm. Kdy bude svatba? Brzy. Musíš poznat Margaritu.
Budu mít tu možnost. Dobře. Opatruj se. Ty se opatruj. Dluhy z her jsou nebezpečné. Opravdu nechceš, abych tě doprovodil? Ne. Ještě bych tady chtěla zůstat. Potřebuju v klidu přemýšlet. Obchody? Ne, něco mnohem důležitějšího. Bojuju o svého chlapce s jeho otcem. Co ti je? Zbláznila ses nebo co? Ne! Ty to nechápeš! Proč si mě nechceš vzít? Protože tě nemiluju! Řekni, co ode mě chceš a já to udělám. Žádej mě o cokoliv! Jak tě můžu o něco žádat, když jsi v depresi a máš vztek, ničíš věci? Co přijde, zabiješ mě? To není špatný nápad. Zítra mám narozeniny. A myslela jsem, že budou poslední za svobodna. A moje životní láska mi říká, že si mě nechce vzít. Ale já to stejně chci oslavit. Chantal, já nejsem tvoje životní láska. Ano, jsi. Jsi má jediná opravdová láska. Slyš, co děláme, když jsme naštvaní? Ty mě pozdravíš a já tě obejmu jako medvídka. Proč mě neobejmeš jako medvídka? Ty jsi mě nepozdravila. Ach, točí se mi hlava, mami, motá se mi hlava. Už se na mě nezlobíš? Dost. Dobře, víš, co uděláme? Já se podívám po nějakém moc dobrém papáníčku z Frycholu. Ano, chtěl bych jen hamburger z hranolky. Ale ne, chlapečku, pořád hamburgery. Proč ne raději kuře? Ach ne, kuře nemám rád, je to cítit kuřetem. Tak dobře, udělám dnes výjimku. Dáme si hamburgery? Jupi! Je pravda, co mi řekl Toňo? Co ti řekl Toňo? Že tě načo políbil. Načo tě políbil? Toňo nebude ve tvé péči. Co tady děláš? Měli jsme se setkat v hotelu. Raději jsem přišel sem. To jsi mě sledoval? Jsem plný úzkosti, když mluvíme o synovi. Nechci, abys ho odvezla. Co tě najednou přepadla láska k synovi? Proč nežije s tebou? Tvůj advokát mi poslal tohle. Víš, co to je? Chce podepsat, že o něj budeš pečovat. A víš, co s tím udělám? Tady to máš. Mám trpělivost a peníze. Zítra dostaneš další výzvu, abychom se spolu domluvili po dobrém. Neexistuje dohoda. Můj advokát. Tvůj advokát je idiot a ty se z toho nedostaneš. Ten chlap tě nedokáže ochránit. Nepřibližuj se, nepřibližuj se. Octavio. Chápeš? Chápeš, co ti říkám? Nenávidím tě. A odjeď, odkud jsi přijela. Dokud máš čas. Nechci teď mluvit o Načovi. Ale Toňo tam byl, když tě líbal. Jdi si hrát a přestaň myslet na to, co tvoje máma dělá. Políbil tě? Pricholí to. Aha, mně se zdá, že tě políbil. Jdi si hrát, já udělám hamburgery a zavolám tě, no tak. Dobře. Jo, on tě políbil. Ah.
Nebyl jsem asi dost jasný, když jsem řekl, že je tohle můj dům a že vás tady už nechci vidět. Jenže věci se změnily, pane Reyesi. Máte 48 hodin, abyste dluh splatil. 48 hodin. Nebo pan X to všechno přebere. Promiňte, že ruším, ale slyšela jsem vás. Kdože všechno přebere, Francisco? Kdo je tenhle člověk? Jsem zástupce majitele tohoto domu, paní. Utíkej, Frijolito, utíkej! Jdeme, Toňo, jdeme. Kam jdeme, tati? Ty i já jdeme pryč, pojď. Bez dědečka nechci. Pedro je tvůj děda, hloupý kluku. A přestaň. Ubližuješ pojďeme, mi, ubližuješ mi. Jdeme, nech toho. Nech kamaráda, nech ho být. Co děláš, Frijolito? Pusť mě, pusť mě. Frijolito, Frijolito, Frijolito. Frijolito, proč nereaguješ, Frijolito? Frijolito, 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 no tak.